Přenádherné, radostné bytí tady a teď, milí přátelé svobody a hojnosti v míru. Dnes začnu jedním příběhem, někdo by možná řekl námětem na thriller, ale je to prostě příběh. Na jednom místě v jistém čase operuje poměrně velká organizovaná skupina, jednoduše řečeno mafie, a jako každá mafie se i tato zabývá prodejem drog, výpalným, otrokářstvím a dalšími. Platí si silové složky, soudy a tak podobně, a aby nevypadala před veřejností zle, tak se i stará o starší lidi, má dobročinné sociální programy a nejrůznější další, jakože pozitivní aktivity. Jednoduše, aby srovnala na pomyslné váze nehoráznosti, kterých se dopouští. Výpalné vybírá armáda goril, které vůbec nejsou levné. Přitom řada obchodníků platí to výpalné dobrovolně. Jenže gorily přesvědčili bose, že je potřeba na obchodníky pořádně přitlačit, že mají určitě nahrabáno spousty penízků, které někde ukrývají. A stačí jen pokřivit skutečnosti a ono z nich jistě něco vypadne. Jestli pak boss ví, jak efektivní jeho gorilky jsou. To takhle byl jeden obchůdek, hodně malinký a v podstatě bezvýznamný, který na výpalném odevzdával 240 zlatých ročně. A tento obchůdek se dostal do spáru goril, které se rozhodly, že z obchůdku vymámí mnohem více. A tak celé 3 roky chodili gorily okolo a hledali. A pak si vzali záznamy, jejichž existenci později zapřeli, aby pak mohli prohlásit, že obchůdek by měl ročně platit 3000 zlatých místo těch 240, které platil celých 11 let. Okamžitě chtěli doplatit 2100 zlatých, jenže ty obchůdek neměl. To gorily samozřejmě nezajímalo a vtrhli do obchodu a celý ho zdemolovali. Škoda ve výši 2100 zlatých zřejmě měla napravit hříšníka, ale způsobila jen ukončení činnosti, jelikož ve zdemolované provozovně už nemůžete pokračovat v činnosti. 2 lidi bez práce a škoda, která nešla napravit. Takže boss přišel o 240 zlatých ročně a možná i víc v dalších letech a obchůdek, ten přišel o všechno. A kolik to milého bosse stálo? Jen na platech 2 goril to stálo za ty 3 roky oněch 3000 zlatých, co chtěli vybrat ročně od mikroobchůdku. Činnost těchto goril tedy znamená minus 5100 zlatých a nejméně dalších 2400 minus v dalších letech. A tady je možná dobré se zeptat, jestli je násilí a nátlak tím nejlepším nástrojem k nastolení hojnosti. Jestli by náhodou nebylo lepší pomoci obchůdku v jeho činnosti a investovat do čehokoliv, co by zvýšilo příjem a s tím spojené vyšší výpalné. Přátelé, i když jsem tento příběh pojal trochu temně pohádkově, nemá tento příběh šťastný konec. Jelikož je skutečný. Týká se likvidace skutečného obchodu a narušení živobytí 2 skutečných lidských bytostí.
jinými lidskými bytostmi. Pomyslný boss je vedení tohoto státu, výpalné jsou daně, drogy jsou cigarety, alkohol a možná trochu i televize. A gorily jsou pracovníci finančních úřadů. Jeden by řekl, že by měli hájit zájmy lidí, ale z tohoto příběhu je zřejmé, že nikoli. Prostá matematika jasně prokáže, že náklady jsou vyšší než případná doměřená daň a navíc takto neuváženě doměřené výpalné způsobilo úpadek a to je téměř vždy výsledkem takovéto činnosti. Vím o lidech, kterým sice nic nedoměřili, ale natolik je otrávili, že šli do důchodu nebo prostě šli pracovat někam do továrny. Gorily tak účinně vytrhávají z našeho organismu páteř ekonomiky a nechávají si za to pěkně zaplatit. Platíme si vlastní vrahy. Je to jen další část usilovného a systematického ničení všeho, co funguje a vytváří hodnoty. Lidé z našeho příběhu pokračují v práci u spřátelené firmy. Ale na jak dlouho? Gorily totiž podřezávají jednu českou firmu za druhou. Kdy dojde na tuhle? To je otázka. Abyste byli v obraze, 1 zlatý je v převodu do naší řeči 1 000 českých korun. Takže jeden tým 2 lidí nadělal škody za nějakých 7,5 milionu korun. Nechce se mi ani odhadovat, kolik takových týmů u nás existuje a jestli čistá mzda jednoho z nich skutečně odpovídá těm 25 000 měsíčně, na kolik jsem to vypočítával. Obávám se, že tito inženýři berou více. A to jen zvyšuje celkové náklady. Opravdu jsme s tím v pohodě? Opravdu jste s tím v pohodě? Protože já s tím v pohodě nejsem. A nechce se mi ani věřit, že by tito lidé nechtěli dělat něco užitečného. Být destruktorem a zničit tím nejen svůj národ, ale nakonec i sám sebe. Vždyť když nebude nikdo platit daně, z čeho asi budou hrazené tyhle gorily? Promiňte teda, státní úředníci. Celý systém je nemocný a je ve fázi sebezničení. Proč jsou někteří lidé ochotní tomu pomáhat? I když jsou podle nynějších měřítek jakože intelektuálové a tedy vzdělaní lidé? Vždyť obě gorily byli inženýři. To na vysoké škole už nemají matematiku? Vždyť i ze základní školy musí vědět, že mít plus 240 je lepší než minus 5100. Že lepší než ničit je pomáhat tvořit. To napadne každého člověka se zdravým rozumem, ale neznamená to, že oni nemají zdravý rozum. Má to totiž co dělat s pojmem, kterému se říká pravda. A i když jsem dosud nesnášel výrazy jeho pravda, moje pravda a raději jsem měl pojmenování úhel pohledu, slova, která budou následovat, mi otevřela oči. Nebudu ovšem ovlivňovat. Odpověď na otázku, proč někdy lidé zaslepeně činí tak, jak činí, jsem našel opět v Bílé knize Ramta, kde se hovoří o pravdě. Kapitola 12. Nic nežli pravda. Žák. Připadá mi, že jsem celý život bloudil od jednoho náboženství ke druhému a v poslední době od jednoho učitele ke druhému ve snaze pochopit, co vlastně je život a Bůh.
Ramto, jsem vážně zmatený, protože každý říká něco jiného. Sice mají dost společného, každý však učí odlišné věci a v některých případech dokonce pravý opak než ten druhý. Ty například říkáš, že nic není správné ani špatné a že Bůh nás miluje, ať děláme cokoliv. To mi v jistém ohledu dává smysl, jenomže to značně odporuje tomu, jak učí jiní. A něco z toho, co učíš, se zdá až příliš mimo, protože se to opravdu liší od toho, co mi bylo říkáno celý život. Jsem z toho zmatený, Ramto. Nevím, komu věřit. Jak poznám, co je skutečně pravdivé, co je skutečně pravda? Ramta. Mistře, předně co míníte slovy příliš mimo? Žák. No, myslím tím, že se člověk musí v mysli hodně namáhat, aby určité věci, které učíš, dokázal pochopit nebo přijmout. Ramta. Řekl byste, že nekonečnost a navždy jsou příliš mimo? Žák. V jistém smyslu ano. Ramta. Potom je mé učení v skutku příliš mimo. Neboť vás vezmou v skutku mimo, daleko, až k hranicím navždy. A nyní mi povězte, mistře, co pak není pravdou? Žák. Například představy, fantazie a věci, které neodpovídají realitě. Ramta. V skutku? Čím jsou představivost a fantazie? Žák. Myšlenky, kterým se věnuješ v mysli, věci, které si vytváříš v mysli. Ramta. A když se těmto myšlenkám věnujete, pak nejsou skutečné? Což pak ve vašem vědomí nejsou skutečnosti? Což pak nejsou v myšlení pravdou? Žák. To ano, jenže mohou být pravdou právě jen v mysli. Nemusí odpovídat tomu, jak se věci mají ve skutečnosti. Ramta. Víte, mistře, každý by si přál poznat, co je pravda. Pokud však pravda existuje, čím jiným je nežli tím, co je rovněž realitou ve vědomí. Víte, jak zní pravda? Tak, že žádná pravda neexistuje. Není žádná pravda, neboť všecko jest pravda. Všechno je pravdivé, mistře. Neexistuje nic nepravdivé, neboť všechny věci jsou odvozené z myšlenky, jíž je Bůh. A Bůh není jedinou formulovanou myšlenkou, je realitou všech myšlenek. Všecko je skutečné, neboť všemu je dána realita skrze myšlenku a smyslem všeho je bytí. To, co nazýváte představami a fantazií, je skutečné, neboť jde o pokračování zacíleného myšlení. Žák. I když nekorespondují se skutečným světem venku? Ramta. Onen svět venku, který nazýváte skutečným, mistře, je pouze iluzí a výtvorem největší skutečnosti ze všech, kterážto je neviditelnou realitou zvanou myšlení a emoce. Jak si myslíte, že celý váš svět povstal do existování? Byl stvořen představami a fantazií a jakmile se stal realitou ve své materiální formě, podnítil opět další představivost a fantazii, neboť jedno plodí druhé a obojí je doopravdy skutečné. Vše stvořené v mysli, vše existující ve vědomí, ať manifestované ve formě
zvané hmotná realita, nebo nikoli, vše to je pravda, mistře. Žák. Bez ohledu na to, jak podivné to je? Přesně tak, drahá bytosti. Neboť co je podivnost, je určováno pouze postojem. Každá myšlenka, které se ve své mysli věnujete, je pravdivá, neboť ve vašem vědomí je živá a tedy je součástí největší reality zvané mysl Boží, platformy, z níž povstává veškerý život. Nyní se podívejme, mistře, zda vám můžeme poněkud pomoci z vašeho zmatení. Bůh Otec je myšlenka, pravda všech myšlenek. A na Bohu je úchvatné, že je v skutku bez zákonů, neboť pokud by Otec nějaké zákony měl, byl by omezen. Avšak protože Otec je neomezený, umožňuje své neomezené pravdě, neomezené myšlence různé možnosti. Otec každému z vás daroval svobodnou vůli, takže můžete přijímat a z myšlenky vytvářet kteroukoliv pravdu, která přispívá vaší individualitě. Můžete vnímat pravdu podle vlastní touhy a podle vlastního jedinečného růstu do moudrosti. A ať v myšlence stvoříte jakoukoliv pravdu, Otec, život se jí stane, abyste tuto pravdu mohli zakoušet a chápat tuto dimenzi myšlenky zvané Bůh. Pravdou je pouze to, co jedinec jako pravdu vnímá. Pravda je názor, postoj, přesvědčení o něčem, co se v tvořivém myšlení stalo absolutním. A přece se bude názor každého jedince na určitou věc lišit, často nesmírně. Neboť každý si svůj postoj utvořil na základě vlastních jedinečných prožitků a porozumění či neporozumění, jež do své duše získal. A to nikoli pouze v tomto životě, nýbrž i ve všech předešlých. Jedna bytost tedy bude o něčem věřit, že je to pravda, a druhá tomu věřit možná nebude. Jedna druhou nedokáží pochopit, neboť ani jedna z nich nikdy nebyla tou druhou a nemají stejné kolektivní prožitky. Pravda, koho z nich je ale správně? Obě mají správnou pravdu, neboť každá projevuje takovou pravdu, kterou jí vlastní zkušenosti a vlastní porozumění umožnili vnímat. Pokud ovšem jako vlastní pravdu máte, že vaše pravda je jediná správná, potom budete ve svém chápání omezeni. Každá bytost v tomto snu podle svých zkušeností, potřeb a za účelem naplnění svého já přijímá a vytváří takové pravdy, které touží zakoušet pro svůj vývoj do moudrosti. A za účelem tohoto zakoušení bude každá bytost vyhledávat zdroje pravdy, které podporují to, čemu tato bytost chce věřit. Ať tedy tuto planinu obývá jakýkoliv počet bohů, zrovna tolik zde bude jedinečných souborů pravd, neboť každá bytost má svobodnou vůli a právo a potřebu vytvářet pravdu jinak. Cokoliv tedy čtete nebo slyšíte od učitele, je vnímanou pravdou, jak ji vidí on, jak on se ji učil, jak on ji stvořil, jak on ji prožívá. Pokud byste studoval u 10 učitelů, dozajista budete velmi zmaten, neboť pravda každého je jiná. A zajisté můžete shledat, že to či ono vnímání pravdy je pro vaše aktuální potřeby vhodnější.
Prohlédnete-li si však všechny ty učitele a budete zkoumat, který z nich má pravdu, zjistíte, že ji mají všichni. Jednoduše se musíte rozhodnout, nakolik si kterou pravdu přejete mít jako pravdu praktickou, neboť jakoukoliv pravdu přijmete, ta se ve vašem životě stane zakoušenou realitou. Mistře, na této planině existují velcí učitelé a svým způsobem jsou to kouzelníci, neboť umí činit a manifestovat podivuhodné a zázračné věci. Věří však nadále ve smrt a proto zemřou. Ačkoliv ve svém učení značně pokročili, ještě své pochopení nepřenesli přes omezení smrti a umírání až k porozumění, že život je v skutku trvalým bytím. Pokud byste tedy přijal jejich pravdy jako svou vlastní, platnou pravdu, a i vy byste se mohl stát kouzelníkem. Nicméně také byste zemřel. Chápete? Mistře, pravda je ve všem. Avšak ve všech věcech existuje rovněž zdokonalení, neboť každý okamžik pravdu dále zjemňuje. Z tohoto důvodu není Bůh stavem dokonalosti, nýbrž spíše stavem stávání se. Každá bytost neustále postupuje ve svém chápání, aby obstála ještě neomezenější pravdu. A jakékoliv pochopení má, bude pro ní okamžik za okamžikem a za okamžikem toto pochopení vždy pravdou, jak ji vidí a zná. Vezměte si jako příklad květinu. Je pravda, že květina je pupenem? Zajisté. A když květina rozkvétá, stane se lhářem, neboť již nadále není pupenem? Nikoli. Je ve stavu rozvíjející se pravdy. A je květina lhářem, když její okvětní lístky opadají a více nejsou? Čím je tedy nyní? Květina je v dalším stavu své pravdy. Každé učení, které slyšíte nebo o kterém čtete z nějakého zdroje, jenž vyučuje zákonům nebo omezuje člověka či rozděluje bytí na dobré a zlé, případně říká, že Bůh je jakási jediná bytost a nikoli bytí všeho, co jest, každé takovéto učení přichází od bytostí, které to takto jednoduše přijali za svou pravdu a cítí se hnány dát tuto pravdu světu. To je jejich pravda, mistře, a nemýlí se. Avšak ještě větší a jemnější pravdou je, že každý, kdo učí, že život je jakýmkoliv způsobem omezen, ještě sám nepokročil ve svém chápání tak vysoko jako jiní. Neboť je Bůh nějak omezen? Pokud by byl, mistře, život by nebyl trvalý a vy byste ani neměl možnost být zmatený. Já vyučuji v skutku úžasnou pravdu. Neboť kdo si troufne hovořit o Bohu, který nemá zákony? Takového Boha pak nelze zneužívat k ovládání a zotročování druhých. Avšak Otec, nejvyšší vědomí, je v skutku bez omezení jakýchkoliv zákonů, soudů a konců. Když ve své pravdě pokročíte k přijetí neomezeného chápání, zakusíte a skutečně poznáte lásku, radost a trvalost, jimiž je Otec. Každý poznává, mistře, pouze do té míry, do jaké touží a jak sám sobě dovolí poznat. A většina poznání na vaší planině je postavena na strachu, přežití a polaritách chápání. Je postavena na souzení a rozdělování lidí.
je postavena na dojmu, že člověk je padlým stvořením, které nemá božskost. Avšak člověk je Bůh, mistře. A proto soudit člověka znamená soudit Boha. Omezovat člověka znamená omezovat Boha. Oddělovat člověka od jeho božství znamená odebírat božství Bohu. Pokud vás to, co od určitého učitele čtete či slyšíte, omezuje ve vašem myšlení, v skutku to omezuje myšlenkové pochody Otce. Naslouchejte tomu, co říká a jak to říká. Jestliže to omezuje, odděluje, rozděluje, potom jde o omezenou pravdu bytosti, která ještě sama potřebuje postoupit do méně omezeného chápání. Co se od všech těchto učitelů nevyhnutelně naučíte, mistře, je, že vy sám jste svým největším učitelem, neboť pouze vy víte, co je pro vás nejlepší. Jak by to mohl vědět někdo jiný, když je sám zaneprázdněn žitím vlastního života a vyhodnocováním pravdy ze svého stanoviska? Pouze vy můžete vědět, jaký zážitek v duši pro vlastní naplnění potřebujete. Dárcem vaší pravdy můžete být pouze vy sám, neboť pravdu si zakládá a vysvětluje každý sám. A tuto pravdu nenaleznete vědeckým ani intelektuálním porozuměním, nýbrž porozuměním emocionálním. Neboť pravda je pocit vědění. Není rozumová. Poznat, co je pro vás pravdou, znamená vědět, co jako pravdu cítíte. Žák. Jenže Ramto, jak mohu cítit, že je něco pravdivé, když to není podepřeno fakty, nebo když to třeba protiřečí tomu, co jako pravdu odhalila věda? Ramta. Mistře, nic nelze dokázat tím, čemu říkáte fakta, neboť fakta se vždy mění a vyvíjejí podle porozumění lidstva. Vše jsou to pouze domněnky, neboť realita se trvale rozvíjí a je vytvářena myšlenkami a emocemi. Fakta jsou pouze momentálním hmotným projevem kolektivního vědomí, kolektivních myšlenek, jež byly přijaty do emocí lidstvem jako celkem. Důkaz mistře spočívá v cítění, v emoci, neboť právě cítění dává faktu jeho skutečnost. Co je nejvyšší realitou, nejvyšší pravdou? Nikoli fakta, mistře. Nýbrž ony pocity, které máte, když fakta, co by realitu přijímáte, když je přijímáte, co by pravdy v mysli. Toto je opravdový fakt. Nejvyšší skutečností je emoce. Zde leží celá pravda. Čemukoliv se rozhodnete věřit, mistře, přesně tak to bude. A tak si nyní zvolte, co je pro vás správné a čemu si přejete věřit. Žák. Ale Ramto, nerozumím, jak to, když třeba v dobách, v nichž většina lidstva věřila, že země je placatá, si polovina námořníků na lodi myslela, že země je kulatá a druhá polovina zase, že je placatá. Co se z jejich lodí na moři stalo? Ramta. Ti, kteří věřili, že je placatá, mistře, skočili přes palubu, jen aby se neukázalo, že se mýlí. Ti, kteří věřili, že je kulatá, pokračovali v cestě. Chápete? Kdo pevně věřil, že svět je placatý, se nikdy nevydal na okraj, aby zjistil opak. Neboť ti všichni si byli jisti, že svět placatý je. Ti, kteří věřili, že je kulatý, se plavili kolem dokola a zas a zas.
a byli přesvědčeni, že je kulatý. Nevěděli ovšem, že kulatý není. Je poněkud zmáčknutý. Oni však nevěděli, že Země není koule. V pase je buclatá, s plochou hlavičkou a plochým zadkem a je dutá. Ti však, kteří věří, že je plná, se nikdy nedozví opak, neboť nikdy nebudou rozjímat o tom, že se vypraví do nitra, aby zjistili opak. Je tomu tak proto, že mají omezené porozumění, které je však přesto pravdivé. Mistře, buďte ve své pravdě neomezený. Vězte, že váš svět je kulatý. Jestliže však chcete být ve své pravdě ještě více neomezený, vězte, že Země je nahoře a dole sploštělá. A pokud chcete být ještě více neomezený, vězte, že je dutá. A ještě větší neomezenost nežli tato, drahá bytosti, je vědět, že střed vaší Země je velmi obydlen. Zkuste toto ale vyprávět vašim vědcům. Jestliže má to, v co věříte, omezenou formu, pak je to vaší pravdou, správnou a přesnou. Pokud věříte ve formu neomezenou, pak je to vaší pravdou, správnou a přesnou. Avšak jestliže hledáte, čemu máte uvěřit, nevěřte ani jednomu. Věřte v sebe. Neexistuje žádná bytost, žádná věc, žádná skutečnost, jež by byla větší nežli vy, neboť vy sám jste dárcem vší pravdy, stvořitelem všech realit a určovatelem všech zákonů ve vašem království. Toto bych tedy chtěl říci každé bytosti. Běžte a učte se od svých učitelů či od svých náboženství tak dlouho, dokud se nezačnete nudit, nebo dokud vám to nepřestane dávat smysl. Pak hledejte odpověď, kterou cítíte jako správnou uvnitř své duše. Vaše duše ví, co je pravda, a poví vám to skrze vaše pocity. Přináší-li pravda dobrý pocit, pak je to znamení, že se vaše duše raduje, neboť největší pravdou je neomezená svoboda, umožňující vám zakoušet jakoukoliv pravdu, po které toužíte. Mistře, pravda je omezením. Když řeknete, že něco je pravda, naznačujete zároveň, že existuje i nepravda. Avšak ve vyšším porozumění neexistuje ani pravda, ani nepravda. Je zde pouze bytí trvalého a rozvíjejícího se života. Život je jedinou realitou a z ní vyvěrá veškerá pravda, neboť pravda je vyvíjena a vytvářena v každém okamžiku, každou myšlenkou, kterou máte. V každém okamžiku proto můžete změnit názor a myslet si něco jiného. A přece bude pravda obojí. Obojí jsou skutečné principy, neboť obojí jsou možnosti emocionálního porozumění. Není žádná jiná skutečnost nežli život a volby. Pokud pochopíte, že všechno je pravdivé a přitom není, že existuje pouze bytí, pak můžete vnímat pravdu jako cokoliv, co si určíte, a bude absolutní tak dlouho, dokud ji jako takovouto pravdu budete uznávat. V okamžiku, kdy ji přestáváte uznávat a dávat jí věrohodnost, není nadále skutečná. Proto je tato planina planinou tvořivých realit. Ať ve svém životě vytvoříte jakoukoliv realitu, vězte, že ji také můžete měnit. To, co vám umožní stát se svrchovanými, je poznání, že můžete dělat cokoliv
a stát se čímkoliv chcete. A že máte schopnost změnit názor, kdykoliv si přejete. Jak dlouho vám zabere stát se šťastným? Pouze tak dlouho, kolik potřebujete na radostné myšlení. Hned potom začnete zářit. Jak dlouho vám zabere propadnout se do beznaděje? Jen tak dlouho, kolik potřebujete na zoufalé myšlení. Hned potom jste v ní. Co zde v obou případech vidíme? Pravdu, že máte možnost stát se obojím, a to kdykoliv potom zatoužíte, a že své projevování můžete změnit, kdykoliv potom zatoužíte. Toto je svoboda, se kterou vás miluje Otec. Když znáte tuto pravdu ve svém nitru, budete svou omezenost překračovat směrem k božství. A pokud ostatní dovolí, aby podléhali zákonům a morálce a ideálům, vy budete svobodnou bytostí, neboť vy nebudete patřit žádné jiné pravdě, nežli té své. Pamatujte si pouze toto. Cokoliv si myslíte, že je, to je. Kdykoliv v něco věříte, stává se to pravdou v emocionální realitě uvnitř vaší bytosti. Proto má každý vždycky pocit, že měl pravdu, ať měl na věc jakýkoliv pohled. Vaše tvořivá realita se bude vždy lišit od reality všech ostatních. A pokud všichni ostatní vaši realitu vůbec nedokáží vidět, je tomu tak proto, že jsou velice ponořeni do iluze vlastní reality. Jestliže chápete, že pravda je a může být vším, pak jste sám sebe neomezil v zakoušení všeho. Pak se můžete snadno účastnit všech prožitků a znát je. Pak jste svoboden, neboť nadále nejste otrokem konceptů ani rozumových pochopení, která tvrdí, jak věci jsou. Vždyť jak věci jsou, lze definovat pouze v myšlenkách. Tato pravda, kterou vám dávám, mistře, vám dává vyšší neomezenost bytí, neboť svou podstatou a kontextem zahrnuje pravdy všech ostatních a dovoluje, aby všechny pravdy spolu existovaly v harmonii. Když toto porozumění přijmete, můžete si pro sebe říci: vyjadřuji pouze jeden z aspektů své pravdy. Nejsem jednou pravdou, nýbrž vší pravdou. Pak již nadále není proud vaší tvořivosti brzděn ani uzavřen do jediné formy života a bytí. Buďte tím, kým jste. Nepodřizujte se instrukcím Ramty, ani Budhy, ani Ješuji, či jiného učitele, neboť nikdo vás nemůže učit o vašem božském já. Mohou vás učit pouze o tom svém. Máte-li naplnit vlastní osud, musíte se stát tím, kým a čím doopravdy jste. Budete-li se pokoušet o život podle životního modelu někoho jiného, nikdy se tím nestanete. Jediná cesta, jak pochopit, kdo jste, a objevit ten oheň, jenž žije ve vás, vede skrze pravdu vašeho vlastního emocionálního porozumění. Odhodlaně milujte to, čím jste, a naslouchejte Bohu v sobě, jenž hovoří velmi jemným hlasem. Říká se tomu pocity. Pocity, budete-li jim naslouchat, vám poví pravdu a ukáží vám vaši stezku k osvícení. Žijte pravdu, kterou cítíte uvnitř sebe. Žijte ji a projevujte ji, aby dosvědčovala vaši slávu. Budete-li to činit, pak vyhodnotíte, prožijete a pochopíte život z vlastního stanoviska. A jakkoliv jej budete vnímat, bude to v pořádku.
Buďte svým vlastním učitelem, vlastním spasitelem, vlastním mistrem, vlastním Bohem. Budete-li rozjímat o této jednoduchosti, naleznete novou svobodu chápat. Pak se již nebudete zaplétat do pokusu určit, co je pravdivé a co nikoli, co je skutečné a co iluze. Začnete-li se vzdalovat od zákonů náboženských dogmat a přesvědčení a přestanete-li se snažit žít podle pravdy jiných lidí, vstoupíte do svobody projevovat sama sebe a prožívat věci, ke kterým vás volá vaše duše. Takže budete moci být naplněn kdekoliv, kde vám schází poznání a porozumění. A potom se skrze prožívání a emoce svým vlastním tempem stanete Bohem, okamžik za okamžikem a za okamžikem. A kde skončí vaše věčnost? Nikde, neboť neustále pokračujete donavždy. Když poznáte, že v každé chvilce, kterou žijete, zjemňujete své tvrdohlavé já, a když si dovolíte tím procházet bez viny a sebesouzení, pak se jednoho dne stanete pravdou všech myšlenek, platformou, z níž povstává veškerý život. Nemůžete se tím však stát, dokud sám sebe neodstraníte z kolektivního vědomí lidstva se všemi jeho zákony, ideály a davovou totožností. A dokud sám sobě nedovolíte být bytím vlastní pravdy a vlastního cílevědomého já. Člověk se po dlouhou dobu odděloval od svého božství tím, že si odpíral všechny vlastní pohledy a na jejich místo stavil zákony, které vytvořil. Avšak na tuto planinu dorazil vítr změn a přináší novou dobu, nové přehodnocování v každé duši, znejistění toho, co bylo dosud považováno za absolutní. Těší mne, že jste přišel, abyste toho byl součástí, neboť váš život se od dnešního dne stane mnohem radostnějším. Neboť komu byste se měl zodpovídat? Nikomu než sobě. A co je pravda? Vše, co vaše já za pravdu prohlásí. Neboť čemukoliv věříte, tak tomu je. A v cokoliv věříte, tím se stanete. Pamatujte si to. A poučíte mnohé už jen způsobem života, který povedete. Pravdu nikdy nehledejte. Jednoduše buďte. Svým bytím jste jedno s nekonečnými vesmíry. Žák. Mám hodně o čem přemýšlet. Ramta. V skutku, mistře, přemýšlejte o bytí, staň se tak. Žák. Již několik let se věnuji astrologii a rád bych věděl, co bys mi poradil ohledně toho, jak efektivněji pracovat s mými klienty. Ramta. Mistře, předně mi řekněte, proč vám tato práce přináší radost. Žák. Protože věřím, že hvězdy a planety ovlivňují naše životy a jejich studiem můžeme lépe poznat sami sebe a porozumět svému osudu. Ramta. Víte, mistře, člověk od nepaměti hleděl na tiché mystérium hvězd na vašem nebi a pátral tam po své vlasti, neboť instinktivně vnitru ví, že jsem přišel z daleko vznešenějšího místa, než kterým je ta chatrč, do níž se narodil. Když člověk začal zkoumat světla na noční obloze, povšiml si ke svému úžasu, že se pohybují. A jak se pohybovali, ve stejném rytmu se měnila roční období.
A při sledování těch sil, nad nimiž neměl vládu, si pomyslel, že jejich pohyby musí způsobovat štěstí a neštěstí, ke kterým dochází v království lidí. Mnoho moudrých lidí, proroků či mudrců používalo mocnou víru ve hvězdy k řízení říší. A pokud se naplnila jejich proroctví o zkáze, čí to byla vina? Zajisté ne toho, kdo předpovídal. Mohly za to ty proklaté hvězdy, to oni to tak způsobili. A tiché hvězdy se nemohly nijak bránit ani prohlašovat svou nevinu. Povím vám toto, mistře. Každý zde je Bůh, stvořený se svobodnou vůlí, a na vašem počátku jste vy, světelné bytosti a svrchované bytosti, použili tuto svobodnou vůli při stvoření hvězd, planet a všech viditelných i neviditelných vesmírů. Jste rovněž bohy, kteří později stvořili těla, jež nyní vlastníte, a ta jsou mnohem velkolepější než kterýkoliv vesmír. A právě v tuto chvíli jste stejnými bohy, kteří stále disponují toutéž mocnou tvořivostí, kterou jste měli na počátku. A za celé ty eony času jste nikdy nestvořili nic, co by vás ovládalo. Pokud ovšem nevěříte, že vás to ovládá. Zůstáváte stále vůdci vlastního života, pouze jste přijali přesvědčení, že jste ovládáni čímsi mimo vaši vlastní bytost, tedy vy sami jste to dovolili. V astrologii věří mnoho lidí a astrologie má zajisté svou pravdivost, neboť v její pravdivost se věří. Posuňte se však o krok dále a zeptejte se, kdo je dárcem této pravdy a kterak by vůbec hvězdy a planety se svými pohyby mohly být větší nežli bohové, kteří je stvořili. To, co jste, mistře, není nikdy možné odhalit pomocí sledování pohybů na vašem nebi. A pokud se týče toho, že pohyby planet a hvězd ovlivňují váš osud, není tomu tak. Neboť jestliže by to byla pravda, neměli bychom takové věci jako sny či představivost, tvořivost či život. V každém svém životě na této planině jste se narodil pod mnoha hvězdami, které v dané době zářily. Říkat, že váš osud je řízen či ovlivňován jen několika vybranými z nich, je netoliko nesmyslné, mistře, nýbrž vám také odebírá svobodu a nevinnost vyjadřovat vlastní život a Boha, jímž jste. Bohové stvořili mnoho her a astrologie je jednou z nich. A občas jde o hru velice nebezpečnou, neboť do bytosti vkládá strach z budoucnosti a určuje emoce jejich budoucích dní. Ti, kteří se domnívají, že astrologové oplývají všemoudrou a všeznalou inteligencí, doslova vydávají své drahocenné životy do rukou druhého člověka a s tím nejsem ve shodě. Jako je hrou vaše astrologie, jsou hrou také vaše náboženská dogmata, vaše politika, tržní ekonomika a vlastně vše, čím se necháváte zotročit, abyste dál mohli hrát hru na přežití. Ti, kdo se věnují astrologii, jsou v skutku nádherní ve své péči o druhé a touze jim pomáhat. A zkoumat hvězdy je krásné, neboť hvězdy jsou úchvatné ve svých pohybech a dech beroucí svým mystériem. Jestliže si však postavíte život na nich, mistře, pak nejste o nic větší než ony plyny,
z nich jsou hvězdy sformovány. Astrologie je pouze nástrojem, jde jen o hru. Skutečná pravda přichází skrze bytost, která otevírá ústa a říká: hle, zjistila jsem, co vám přinese budoucnost. Neboť tato bytost ucítila emocionální, magnetické, elektrické pole kolem bytosti, které to sděluje. Kdyby se však nehrála hra a klientovi se rovnou řeklo, že budoucnost je dána jeho polem, jistě by se podivil. Celé už by to však nebylo tak tajuplné, jako když se poví, že se jedná o vliv určité hvězdy a že klient je součástí jakéhosi božského kosmického scénáře. A stejně tak tomu bylo u mudrců starých dob. Hleděli do křišťálových koulí, plamenů ohně, vodní hladiny, způsobovali výbuchy, pili víno a různé elixíry a konali všemožné věci, jen aby pravdu učinili poněkud přijatelnější a tak ji mohli předat. Člověk se vždy díval vně sebe a hledal tam odpovědi a důvody svého minulého a budoucího osudu. Vždy pro něj bylo pohodlnější svalovat vinu na tiché hvězdy, na vládu králů či na vůli boží, než pohlednout do vlastního nitra na stvořitele vesmíru. Bylo pro něho vždy snazší vyhledávat kněze, proroky či jasnovidce, aby udělili radu, nežli důvěřovat, že je dosti moudrý na to, aby si radu udělil sám. Dokud se rozhlížíte kolem sebe a venku hledáte důvody a odpovědi, nikdy neuslyšíte hlas uvnitř sebe, dárce vší pravdy a stvořitele všeho, co jest. Vždy budete vydáni na pospas pověrám a nesmyslným úvahám, jež vás zaslepují vůči nesmírné moci a nekonečnému pochopení, které je v skutku vaše. Vy, mistře, jste svrchovanou bytostí, která může přijmout a stvořit jakoukoliv pravdu si přejete. Můžete se stát mistrem svého království, nebo si dovolit být otrokem. Záleží zcela na vašem rozhodnutí, co toužíte prožívat. Když si uvědomíte, že každá bytost je pravým stvořitelem a vůdcem vlastního života, návrhářem svého osudu, možná totéž uvědomění uplatníte i na sobě a stvoříte si více neomezený život, a to bude pro vaše bytí velice slavný den. Když si se svými hrami hrajete, nezapomínejte, kdo je vytvořil. A také pamatujte, že tentýž stvořitel, který se může stát zranitelným, čímkoliv si přeje, může také v jediném okamžiku změnit cokoliv se mu nelíbí a opět nad svým životem převzít vládu. Nuže, toto vám chci říci ohledně hry astrologie. Astrologové vycházejí ze 12 domů, avšak je jich 14. Existuje planeta, jež je považována za hvězdu, avšak je spíše mlhovinou. Je to nádherná, zářivá planeta, která zde je již velice dlouhý čas. Toto je, řekněme, další dům. A na oběžné dráze hned u Slunce se právě formuje nová planeta, jež byla zrozena před několika tisíci lety, když docházelo k velkým erupcím na Slunci. To činí, mistře, 14. Jak mohou být astrologové přesní, když přehlížejí 2 celé domy? Mistře, když máte svá sezení s klienty, toužím, abyste dělal následující. Poté, co jste vše rozkreslil a vysvětlil, poté, když je sezení u konce, řekněte klientům, že bez nich
jsou vesmíry ničím. Že bez nich by ani neexistovalo nic takového jako hvězdy nebo planety. Jen toto musíte říci. Oni nikdy nezapomenou, co jste jim řekl, neboť jim to nedá spát. Bude je to pozvedat a činit je posvěcenými. Jsem potěšen, že jste sem přišel. Z tohoto slyšení se hluboce poučíte. Z těch, kteří sem přicházejí, bude mnoho takových, kteří nepřijmou neomezené pravdy, jež vyučují, neboť ne všichni touží po svobodě. To je však v pořádku. I tak jsou milováni. I tak mají pravdu a i tak jsou Bohem, stvořitelem všech realit. To nám vysvětluje, proč tak činí. Následují pravdu, o které jsou hluboce přesvědčeni, a to bez ohledu na následky i pohled matematika ze 3. třídy základní školy. Nevysvětluje to ovšem, proč my jako lidé, kteří tuhle pravdu nechceme dále následovat, ji nezačneme transformovat do pravdy, kterou bude více než příjemné přijmout. Ano, je to volné hospodářství s energií financí, která se ve značné míře podobá životní energii a vůbec všem energiím v tomto vesmíru. Proto o tom mluvím, protože to vše souvisí se vším. Rozjímal jsem nad řešením a věděl jsem, že řešení existuje. No a poté se objevily myšlenky a jak jsme je rozvíjeli, vznikla e-koruna, energie koruny, o které už víme, že má tu moc změnit mnohé v současné zvrácenosti. A tyto slova bych doplnil posledními kapitolami z Bílé knihy. Kapitola 20. Hodnota prožívání. Ve svých dobrodružstvích při zkoumání myšlení jste si vybrali projevovat se skrze buněčnou formu zvanou člověk, abyste se v ní mohli naučit vše, co se dá naučit o lidském prožívání Boha, žijícího v omezené formě zvané hmota. Tato zkušenost je nezbytná pro plné porozumění Boha, neboť jak byste mohli pochopit neomezenost, dokud nezakusíte a nepochopíte omezenost? Kterak byste mohli porozumět plnosti Boha, jímž jste, dokud nezakusíte a nepřijmete plnost toho, čím je Bůh, od nespoutaného šíření čisté myšlenky až po vymezenost hmoty? Kterak byste porozuměli radosti, svobodě a věčnosti, pokud jste nezakusili zármutek, omezení a iluzi smrti? Ačkoliv své hry a iluze hrajete s nesmírnou a strašnou vážností, jejich jediným účelem je umožňovat vám učení, rozšiřovat vás, vést vás k osvícení a pomáhat vám chápat sebe sama. Tento život je jednoduše platformou, na níž můžete hrát své hry a prožívat své iluze, abyste z nich získali nejvyšší cenu, jež se nazývá moudrost. Co je moudrost? Je to ten nejúžasnější poklad, naléžející výhradně Bohu uvnitř člověka. Poklad, jenž se střádá v duši člověka. Moudrost je sbírkou emocí získaných ze všech vašich dobrodružství ve sférách mysli, zvané Bůh. Je to jediná věc, kterou si, až budete opouštět tuto planinu, odnesete sebou. Nebo se domníváte, že si sebou vezmete své krásné ložní prádlo, luxusní domy či automobily? Život je celý o emocích.
Vše, čemu se lidstvo naučilo z tyranie a přísnosti náboženství a stání moci a z rozdělování a zlehčování ras, z oddělování žen od mužů a bratra od bratra, to vše si uvědomilo na základě ponížení Boha na pravděpodobně nejnižší možnou úroveň. Avšak přece jen byste nikdy nepoznali, jaký pocit to je zničit někoho v boji, upřít druhému svobodu, ponížit ženy a učinit z nich cosi méně, nežli jsou muži, pokud byste žádnou z těchto věcí nezažili. Nikdy byste tyto věci emocionálně nepoznali, pokud byste se nejprve nestali stvořitelem, který je vysnil do reality a pak tento sen záměrně žil. Avšak, protože jste jej žili život za životem, okamžik za okamžikem, stala se z něj pevná realita, z níž jste mnozí neurotičtí, nejistí a v tomto snu naprosto ztracení. Kde je ten Bůh, ptáte se, který dovolí, aby se k sobě lidé chovali jako šelmy? A kde je Boží láska, když nakonec dovolil, aby se děly všechny tyto hrůzy? Jiný Bůh je zde po celou tu dobu, neboť byl všemi vašimi iluzemi a všemi vašimi hrami. A Bůh vás v skutku po celou tu dobu miloval, neboť dovolil, abyste prožívali své sny podle vlastních návrhů. Pouze jste zapomněli, že především jste tento sen vytvořili vy sami a že máte možnost jej změnit, kdykoliv se proto rozhodnete. Ze svých iluzí si spřádáte příběh o velkých útrapách a smutku. Jste destruktivní k vlastnímu tělu, likvidujete vlastní mysl, uctíváte modly, kritizujete druhé, soudíte, nenávidíte, jste majetničtí, máte strach a jste v skutku arrogantní. Avšak kvůli čemu to vše? Jen abyste pochopili, jaké to je, když tím jste. A co je konečným cílem? Nikdy nezemřít. Nýbrž žít na věky, pochopit a přijmout to, čemu se říká království nebeské. Pohlédnout do tváře Boží a zjistit, že je vaší vlastní. Vy, vysoké bytosti, lapené vlastní nejistotou, malostí svého myšlení, vy jste daleko větší nežli hry, které hrajete. Tyto hry vám hluboko pod iluzemi ukryly nezměrnou krásu, již jste. Kdybyste jen věděli, jak mocní a vznešení jste. Pak byste sami sebe neproklínali, nesoudili, ani se neničili všemi těmi různými způsoby, do kterých se pouštíte. K vám já přicházím a já jsem vše, čím jste byli a čím se stanete. A přicházím, abych ve vás pomohl znovu zažehnout vědění, které již nyní máte, abyste se již nikdy nemuseli ztrácet a libovat si ve vině, strachu a popírání sebe sama. V skutku jste daleko větší nežli toto. Proč vás tak hluboce miluji? Neboť čím jste vy, jsem také já. Vše, čím jste, celé spektrum vaší bytosti, toť jsem já, neboť já jsem ono spektrum, ze kterého přemýšlíte
a z něhož vytváříte své iluze. Ano, já jsem, kterým já jsem, je láskou, jež převyšuje všechny zde běžné projevy, neboť nepodléhá žádným podmínkám ani povinnostem. Miluji vás prostě proto, kým jste, ať se projevujete jakkoliv, neboť to, kým jste, je Otec, jehož hluboce miluji. A nyní toužím hovořit k vám o tom, co vnímáte, jako by to byly vaše chyby a selhání. To, že člověk vytvořil dobré a špatné, dokonalé a nedokonalé, vedlo rovněž k vytvoření pastí zvaných vina a výčitky, které způsobují, že je pokrok v životě ještě těžší. Já vám však pravím, drahé bytosti, že nic z toho, co jste udělali v průběhu svých mnohých životů na této planině, nebylo špatné ani dobré. Byl to jednoduše prožitek života, jenž napomohl vytvoření vás, jací jste teď. A to je vskutku ta nejvzácnější a nejúžasnější věc, neboť v tomto nyní jste největšími, jací jste kdy byli od doby, kdy jste na tuto pozoruhodnou cestu nastoupili, neboť vaše moudrost je vyšší, než byla kdy předtím. Cokoliv jste kdy provedli, totéž jsem udělal i já. A udělal jsem úplně stejně chyb jako vy. Všechno to, za co sami sebe odsuzujete, že jste učinili beze cti a síly, učinil jsem i já. Avšak nikdy jsem nemohl poznat sílu své bytosti, dokud jsem nepoznal slabost své bytosti. Nikdy bych nemohl milovat život, kdybych jej ze sebe neviděl utíkat. A nikdy bych nebyl schopen vás všechny přijmout, kdybych nepohrdnul lidskou krutostí. Cokoliv jste udělali, jakkoliv zlé či bídné, dělali jste prostě proto, abyste si pro sebe vytvářeli učení. A při tomto učení jste se zraňovali, trpěli bolestí, měli hoře, ponížili jste sami sebe a přece jste z toho všeho povstali, neboť nyní jste zde, připraveni vědět a přijmout krásu, jíž jste. Vy z vás, kteří cítíte, že jste zklamali, selhali nebo provedli něco špatného, rád bych, abyste se zamysleli nad následujícím. Od okamžiku svého narození jste se společně se svými bratry vydali na velkolepou dobrodružnou cestu emocionálního porozumění všem myšlenkám, myšlenku za myšlenkou a za myšlenkou. Vaše duše byla stvořena, aby emoci každé myšlenky ukládala, každou tuto dimenzi Boha, kterou přijímáte skrze Boha, čili ducha své bytosti. Každou myšlenku jste přijali a pocítili uvnitř své duše, tu však, kterou ještě potřebujete plně pochopit, tu vás bude vaše duše nutit, abyste prožili. Proč? Abyste získali plné emocionální porozumění veškerých aspektů této myšlenky, viděné pouze skrze prožitek, jenž je podstatou zvanou život. Po celou věčnost jste byli poháněni k vývoji a rozpínání života do tvořivosti a k prožívání každého projevu této tvořivosti. Od myšlenky ve světlo, ve hmotu, do formy a opět zpět do myšlenky. Od lásky a radosti až k závisti, nenávisti, zármutku a zpět k radosti. Vaše duše vás poháněla od prožitku k prožitku, od dobrodružství k dobrodružství, aby mohla dojít svého naplnění v plném porozumění každé formě myšlenky,
každému postoji, každé emoci, abyste mohli vědět a chápat plnost myšlení, které je plností Boha, jenž je plností já. Vaše duše hladoví po tom, co nikdy nezažila. Jestliže vaše duše hladoví po prožitku, znamená to, že z tohoto prožitku potřebuje emocionální data. A tak vaše duše vytvoří pocit, nazývaný chtění, který uchvátí celou vaši bytost a žene vás do dobrodružství, do prožitku. Potom, když prožitek skončí a s ním spojená emoce odezní, vám tento prožitek získal poklad, který je cennější než všechno zlato vaší planiny. Posunul vás totiž do moudrosti, což znamená, že vaše duše říká, že tento prožitek nebudete již nikdy muset procházet znovu, neboť jste z něj již získali veškeré porozumění v něm obsažené. Pak vaše duše spustí nový hlad a vy budete poháněni k dělání dalších věcí, neboť to potřebujete a chcete, neboť vnitřní plamen vás tlačí k prožívání veškerého života. Domníváte se, že jste se někdy vydali něco prožívat a přitom věděli, že to je pro vás špatné nebo že selžete? Nikoli. Do všech dobrodružství jste se vždy pustili s velkou zvídavostí, se zájmem a potěšením. Dokonce i když byl na počátku výsledek neznámý, podnikli jste to jednoduše proto, že jste to nikdy předtím nedělali. Prožitek byl nový a vzbuzoval nadšení a vy jste se z něj chtěli učit. A i když byla při dobrodružství možná zakoušena bolest, pomohla vám porozumět emoci zvané bolest. A to přispělo k vašemu chápání života. Tento prožitek byl tedy ve vašem životě záměrný. Poté jste se pustili do opět dalšího dobrodružství, k němuž vás vaše duše vybízela, aby opět byla prožita emoce a získáno porozumění. A to vám do duše přineslo štěstí a naplnění. Když cokoliv děláte, právě v tom okamžiku ve své duši víte, že tento prožitek je pro vás správný. Teprve, když jste ono dobrodružství prožili, včetně pocitů z něj plynoucích, které přispěly k vaší moudrosti, teprve potom můžete zjistit, že jste to možná mohli provést lépe nebo jinak. Avšak nikdy byste nevěděli, že je možné zlepšení, pokud byste nejprve do onoho prožitku nevstoupili a nezískali z něj drahokam moudrosti. Což pak za tohle může být někdo souzen? Nikoli, neboť tomuto se říká nevinnost a také se tomu říká vzdělávání. Selhání je realitou pouze pro ty, kteří v ně věří. Nikdo však v životě skutečně neselhává. Nikdy. Navzdory všemu, co jste udělali, všemu mizernému, opovrženíhodnému i tajnému, které vlastně tajné není, jste přesto stále živou a zázračnou událostí. Selhat by znamenalo skončit. Nic však nikdy skončit nemůže, neboť život je trvalý, v každém okamžiku pokračuje. A tak nemůžete nikdy zůstat stát, ani se v životě propadat zpět, neboť každý okamžik trvalého rozpínání života sebou vždy přináší větší a větší porozumění. Nikdy jste v ničem neselhali, vždy jste se jen učili. Jak můžete vědět, co je štěstí, dokud jste šťastní nebyli? Jak můžete vědět, co je vaším cílem, dokud jste k němu nepřistoupili a nezjistili,
že má jinou barvu, než jakou jste si představovali. Nikdy jste neudělali žádnou chybu. Nikdy. Nikdy jste nic neudělali špatně. Za co byste měli pociťovat vinu? Všechno vaše špatno, vaše selhání, vaše omyly jsou pouze tím, co se dá nazvat přiměřenými kroky k Bohu, krok za krokem. A abyste mohli vědět to vše, co víte nyní, nešlo toho dosáhnout jinak, nežli podniknutím těchto kroků. Nikdy se necítíte vinni za to, že se učíte. Nikdy se necítíte vinni za získávání moudrosti. Tomuto se říká osvícení. Musíte pochopit, že jste udělali, co jste udělat potřebovali. Vše to bylo nezbytné. A všechna rozhodnutí jste učinili správně. Všechna. Budete žít i zítra a v skutku i další požehnaný den a tak dále, dále a dále. A v oněch dalších dnech zjistíte, že víte více, než jste věděli dnes. Avšak dnešní den není chybou. Povede vás do navždy. Máte možnost utvářet si svůj sen, jakkoliv si zvolíte. A jakkoliv jej kvůli svému porozumění vytvoříte, vždy tím přidáte do celkového vědomí. Nikdy z něj neubíráte, nikdy z něj nic ubrat nemůžete. Každé dobrodružství, jež radostně podniknete, posiluje nadšení a intenzitu života. Každá myšlenka, již se věnujete, každá iluze, kterou zakoušíte, každý objev, který učiníte, každá zlá a nízká věc, kterou provedete, rozšiřuje vaše porozumění a to vyživuje a rozšiřuje vědomí celého lidstva a rozšiřuje mysl Boží. Jestliže si myslíte, že jste v životě selhali nebo udělali něco špatného, snižujete svou schopnost vnímat vlastní vnitřní velikost a svou důležitost pro celý život. Nikdy netužte potom něco vyjmout ze své minulosti, ani jedinou věc, neboť tření vyvolané vašimi vznešenými, ale i nízkými prožitky ve vaší duši vytvořilo nádherné perly moudrosti. To znamená, že tyto sny již nikdy nebudete muset snít, nebudete muset tvořit stejné hry ani zakoušet stejné prožitky, neboť jste je již prožili a víte, jaké přinášejí pocity. Ve své duši o nich máte záznam, zvaný pocity, což je ten nejopravdovější životní poklad. Jsem zde, abych vám řekl, že jste milováni více, nežli jste schopni lásku chápat. Neboť na vás nikdy nebylo pohlíženo jinak, než jako na Boha, usilujícího o pochopení sebe sama. A z každého prožitku všech vašich životů jste získali poznání, moudrost. Přinesli jste světu dar. Přispěli jste totiž k hodnotě odvíjejícího se života. Váš život je překrásným představením ohně, jenž ve vás žije. Měl by být chován v úctě, svatosti, božskosti, neboť bez ohledu na to, co děláte, vždy jste Bohem. Bez ohledu na masku, kterou nosíte, jste Bohem. Bez ohledu na to, jaké vztahy zažíváte, jste pořád Bohem. Jste hodni dobrodružství tohoto života, každého jednoho z nich. A co více, jste hodni všech úchvatných dobrodružství, které vás ještě čekají. Nikdy se však nestanete oním já jsem, ani nevstoupíte do brány věčnosti,
dokud si neuvědomíte, že vše, co jste kdy udělali, dělali jste čistě kvůli získání porozumění Boha, kterým jste a který se tady a teď projevuje skrze všechny vaše prožitky na platformě zvané život. A tak vy, kdo na svých zádech vláčíte těžká břemena, jestliže vám to působí radost, budiš. Ovšem pokud jste se již naučili všemu, co vás tato břemena mohla naučit, a jste z nich unaveni, zbavte se jich. Jak? Tím, že je budete milovat, přijímat je a dovolíte jim, aby byla ve vaší bytosti. Jakmile toto učiníte, nikdy více vás svírat nebudou. A z tohoto stanoviska bude možné spatřovat kouzlo života čistýma očima, lásku pociťovat bez souzení a radost z bytí se bude moci stát silou neomezeného vědění. Obejměte svůj život. Vězte, že jste božtí a že kvůli tomu všemu, co jste dělali, je zde s vámi síla vaší bytosti. Ukončete vinu. Ukončete smutek ve svém já. Skoncujte s nošením břemen. Skoncujte s obvinováním všech kolem. Ujměte se života. Náleží vám. K čemu tedy dojde, když přijmete vše, co jste dříve soudili? Když milujete vše, čím jste pohrdali? Žijete celou svou iluzi a sledujete všechny své sny? Můžete pak pohlížet na ostatní, kteří mají ve svém učení tytéž věci a můžete jim rozumět a soucítit s nimi. Potom je můžete milovat, jako Otec miluje vás. A můžete jim dopřát jejich vlastní životní zkušenosti. Potom se stanete tím, čemu říkáte světec. Víte, kterak se stát světcem? Zajisté nikoli tak, že se budete stranit života, ukrývat se v jeskyni či chrámu a pálit kadidlo, případně sedět na vrcholku hory a rozjímat Bůh ví o čem. Světcem se stanete pouze tím, že žijete život, jímž je Otec. A prožíváte ho naplno. Pak moudrost dospěje k vrcholu a vybuduje bytost, která dokáže přijmout celé lidstvo a milovat je. Jediný způsob, kterak poznat a milovat Boha, je žít a přijímat život plně, zakoušet všechny situace, cítit všechny emoce, konat každý vznešený i nízký čin, aby tak vaše duše v sobě měla moudrost všeho života. Nikdy nevíte, čím se trápí král, dokud nejste králem. A král nikdy nezná pokoru svého sluhy, dokud se nestane sluhou. Zbožná žena nezná útrapy konkubíny, dokud jí sama není. A konkubína neví, jak jí soudí zbožná žena, dokud se jí nestane. Cesta ke ctnostnému životu tedy zahrnuje všechno. Obsahuje v sobě každou vlastnost, každou iluzorní situaci vytvořenou v lidském vědomí. Z tohoto důvodu ty nejmoudřejší a nejvznešenější bytosti prožili každou situaci, kterou lidská dobrodružství vytvořila. Byli nevěstkou i knězem, guru i zemědělcem, vrahem i zavražděným, dobyvatelem i podrobeným, dítětem i rodičem. Vězte, že na druhých odsuzujete pouze to, co nedokážete přijmout v sobě.
Jestliže jste prožili všechny situace a nalezli v nich klid, pak je snadné každému porozumět a bez souzení mu dovolit být. Neboť sami jste jim byli a víte, že kdybyste jej soudili, soudili byste sami sebe. Potom jste získali ctnost pravého soucítění a ve vaší duši budou existovat hlubiny lásky. Pak jste v skutku Kristem, neboť rozumíte lásce a odpouštíte svým milovaným bratřím v jejich omezenostech. Milovat Otce v jeho plnosti a být jeho plností znamená milovat vše, čím je on. A vším, čím je on, jsou rovněž vaši milovaní bratři kolem vás. Bez ohledu na to, jak vypadají, jsou ve své realitě Bohem, stejně jako vy v té vaší. A když budete mít prožitou všechnu jejich slávu, všechny jejich zápasy, všechny jejich strasti a radosti, potom můžete přijmout Boha, jehož vidíte ve všech lidech. Potom je můžete milovat. Neznamená to, že musíte vyrazit do světa a vyučovat je nebo jim nějak ulehčovat. Jednoduše je necháte být a dovolíte jim, aby se vyvíjeli podle vlastních potřeb a plánů. Existují tací, jejichž osudem je stát se válečníkem, či knězem, či prodejcem na tržišti, neboť právě to je tím, co potřebují a chtějí dělat. Kdo jste vy, abyste jim to odepírali? Každý v tomto světě, ať hladový, zmrzačený, zemědělec nebo král, každý si své prožívání zvolil tak, aby z něj měl určitý prospěch. Teprve, když se z něj vše naučil a svým prožitkem se naplnil, postoupí zase k další zkušenosti, která mu opět přinese větší porozumění jeho nejniternějšímu já. Když se stanete mistrem, můžete vstupovat do temnoty a ponurého močálu omezeného vědomí a přitom si zachovat svoji plnost, neboť rozumíte hemžení davu a chápete, proč jsou lidé takoví, jací jsou. Neboť sami jste takovými také byli. Umožníte jim svobodu být omezení, což v skutku milují. Víte totiž, že pouze tak se mohou naučit mít neomezené porozumění a milovat se navzájem, což samozřejmě znamená, že plně milují sebe sama. A když pohlednete na druhou tvář davu, bez ohledu na jeho barvu či dojem čistoty, spatříte lidskou bytost a uvidíte v lidech Boha, neboť podíváte-li se dostatečně zblízka, zahlednete Boha v každém z nich. Potom milujete, jako miluje Otec. Potom vidíte, co vidí on, a to nejen v sobě, nýbrž i ve všech ostatních. Dokážete-li se podívat na kohokoliv a vidět krásu, kterou je, pak jste na cestě k vystoupení z této planiny do vyšší sféry, kde je mnoho příbytků. Dveře jsou však zavřeny tomu, kdo nedokáže plně přijmout sebe a Boha, který žije ve všem živém kolem něj. Vrátíte-li lidi tam, kam patří, tedy do jejich božství, a víte-li, že bez ohledu na to, co dělají, vlastně žijí pro Boha v sobě, stejně jako vy žijete pro Boha v sobě, pak se můžete naučit všechny lidi milovat. Jakkoliv se projevují, vy jste nyní poprvé ve své existenci schopni v skutku je milovat.
Neboť vaše láska není řízena ani omezována souzením. A to je v skutku to, kterak je ve své bytosti Kristus, člověk žijící jako Bůh. Jaká je vaše životní stezka? Vždy následovat vlastní pocity, naslouchat pocitům ve své duši a vstupovat do dobrodružství, k jejichž prožití vás vaše duše vybízí. Vaše duše, budete-li jí naslouchat, vám poví, co potřebujete prožít. Jestliže se cítíte znudění nebo necítíte touhu něco udělat, znamená to, že jste to již prožili a z tohoto dobrodružství již přijali všechnu moudrost. Pokud však něco dělat toužíte, pak pobízení ve vaší duši znamená, že tento prožitek musíte mít. Musíte mít jeho podstatu. Jestliže odmítnete, pouze tento prožitek oddalujete na nějaký pozdější okamžik nebo nějakou jinou existenci. Žijte pravdu toho, co cítíte vnitru a žijte lásku, která to cítí. Pochopte, že pocit musí být prožit a naplněn. Jestliže chcete cokoliv provést bez ohledu na to, co, potom by nebylo moudré stavět se proti svému pocitu, neboť zde na vás čeká určitý prožitek a velké dobrodružství, které do vašeho života přinese větší sladkost. Budete-li naslouchat svým pocitům, budete vždy dělat správnou věc, aby se vaše překrásné já mohlo rozvíjet do hluboké moudrosti. Avšak, když jdete proti vlastním pocitům, máte ve svém těle nemoc, neúrózu a zoufalství. Následujte své srdce, své sny, své touhy. Dělejte to, k čemu vás volá vaše duše, ať je to cokoliv. A dovolte, aby se to dokončilo. Pak se vydáte na další dobrodružství. Za nic nebudete souzeni. Leda byste přijali soudy těch kolem vás. A jestliže jejich soudy přijímáte, je to pouze vaše vůle. Neboť je přijímáte, abyste si je mohli zakusit. Nadejde čas, kdy v tomto nebo některém z příštích životů dosáhnete bodu, v němž již nebudete toužit dělat to ani ono, nýbrž budete chtít pouze být. Již nadále nebudete toužit proklínat, soudit nevěstku, zloděje, vraha, ani válčící zemi. Již jste tím vším byli a nyní víte, jaký pocit to s sebou nese. Budete natolik celiství ve svých zkušenostech s touto planinou, že v ní již nebude nic, k čemu byste se cítili přitahováni a chtěli to prožít znovu. Pak budete připraveni na nová dobrodružství na vyšších planinách bytí. Budete-li rozjímat o tom, co jsem vám právě řekl, porozumíte a ucítíte v sobě hodnotu, která je cílevědomým projevováním mocného Boha ohně, života, jímž jste. Rovněž pochopíte, že kterýmkoliv směrem se v životě rozhodnete jít, ten bude stezkou k vašemu osvícení a že z každého dobrodružství na cestě získáte lepší vnímání tajemství sebe sama. Začnete milovat to, čím jste a budete se z toho radovat, dále to leštit, aby světlo vaší bytosti mohlo soutěžit s velikým Ra vašeho nebe a mír vašeho bytí mohl soutěžit s půlnocí, kdy zemi zahaluje klid. Sami sebe již nikdy nezapřete. Nikdy nepoškodíte to, čím jste. Již nikdy nebudete soudit to, čím jste. Dovolíte, aby to, čím jste, bylo.
Jestliže milujete to, čím jste, potom můžete s klidem, důstojností a pokornou silou prohlásit: hluboce miluji Otce, neboť Otec a já jedno jsme. A hluboce miluji to, co jsem, neboť já jsem, který jsem, podstata všeho, co jest. Potom jste v harmonii s proudem života. Jste mistrem, který chodí po planině. Jste vzkříšeným Kristem, probuzeným Kristem. Jste světlem světu. Nemůžete tím však být, dokud nemilujete a nepřijímáte vše, co jste kdy udělali, a neuvědomujete si, že to vše se cílevědomě dělo pro vaše životní dobro, neboť to z vás učinilo tuto vznešenou bytost, kterou dnes jste. Předal jsem vám velké učení velkým způsobem, neboť vás odpojuje od karmy, hříchu, soudu a odplaty, neboť Otec je láska. A Otec je bez soudu. Otec je bez dobra a zla. Je bez pozitivity i negativity. Otec je jednoduše bytím, které jest. A toto bytí zahrnuje všechny lidi, všechny skutky, všechny myšlenky, všechny emoce, všechny věci. Kdyby vás Otec někdy mohl soudit, v skutku by tím soudil sebe, neboť vy a on jste jedno a totéž. A tak vám je láska Boží zvaná život dávána neustále. Bez ohledu na vaše nízké prožitky slunce stále vychází a tančí po obloze. Roční období stále přicházejí a odcházejí. Divoké ptactvo stále odletá k severnímu nebi. A když zavíráte dveře svého domu, sova stále houká. Pohleďte, právě v trvalosti toho všeho zde si můžete uvědomit, že vám život neustále uděluje odpuštění a věčnost. Odcházejte s lehkým a milujícím srdcem, neboť vaše břemena z vás byla sňata. Vaše vykoupení je jisté. Vězte, že Bůh vás miluje a miloval vždy. Vězte, že nejste zlí, ale ani dobří. Vězte, že nejste dokonalí, ani nedokonalí. Že zkrátka jste. Očekávejte Otcovu přítomnost ve svém životě, neboť on v něm byl vždy. A kdykoliv budete rozjímat o lásce, myslete na mne a z čista jasna přilétne vítr. Kapitola 21. Jednoho úžasného jitra. Chvíle, které jsme zde společně strávili, byly sladké. Je velkým potěšením vejít do vašeho života a dotknout se třeba i jen jeho okraje. Ujišťuji vás. Vše, co jsem s vámi sdílel, jsem zároveň dělal i pro sebe, neboť každý z vás je tím, čím já, Otcem, kterého vřele miluji a vždy budu milovat. Cokoliv udělám pro povzbuzení vývoje vašich drahocenných bytostí, oslavuje a velebí Otce, jenž je královstvím, kterým já jsem. Jako bratr jsem přišel k lidstvu, jehož jsem sám byl kdysi nadšenou součástí. Žil jsem zde jako člověk a zakoušel vše, co zakoušíte vy. Žil jsem vaši beznaděj, plakal vaše trápení, snil vaše sny a znal vaši radost. Ačkoliv jsem byl na všech úrovních, nejhlubším ze všech mých prožitků bylo, když jsem byl zde uprostřed vás jako člověk,
Bůh, člověk, zakoušel rizika, beznaděj i pomíjivé okamžiky slávy, což znáte i vy všichni. Rozhodl jsem se sem vrátit, neboť vám rozumím. A rozumět vám znamená milovat vás. Nepřišel jsem vás spasit, neboť v skutku neexistuje nic, před čím byste měli být spaseni. Prostě jsem přišel, abych vám připomněl vaše překrásné dědictví, na něž jste již dávno zapomněli. A abych vám řekl o slavné budoucnosti, kterou všichni zakrátko uvidíte. Přišel jsem, abych vám pomohl uvědomit si, že před vámi leží vyšší možnosti projevování života a abych pomohl přinést vědění, jež vám umožní tyto možnosti využít, jestliže to tak bude vaší vůlí. Jediné, co žádám, abyste udělali, je, abyste ve svém životě aplikovali ta porozumění, která jsou přínosná pro váš vlastní vývoj do harmoničtějšího a radostnějšího života. Dělejte to v čase, který je pro vás příhodný a způsobem, kterým chcete. Mou cestou na této planině bylo stát se neznámým Bohem. O němž jsem zjistil, že jsem to já. A přejít nad tyto dimenze k radosti z věčných dobrodružství. A tak jsem to učinil a stále činím. Vrátil jsem se, abych vám řekl, že ona dobrodružství vás čekají taktéž, pokud přijmete celost tohoto života, jako jsem ji přijal já. Jděte a žijte porozumění, která jsem vám přinesl. Dovolte jim být uvnitř vaší bytosti. Jestliže to uděláte, záhy zjistíte, že vám byl dán větší poklad, než o jaký jste kdy mohli požádat a jaký jste si kdy mohli představit. Vezměte, co jste se naučili, co jste slyšeli a četli, a s jednoduchostí to aplikujte. Čím jednodušší jste, tím mocnějšími se stanete. A pokud vám něco schází, požádejte o to. Nikdo na této planině není zmocněn k tomu vám to dát. Žádejte z Pána Boha své bytosti, aby vám to Otec dal, a vězte, že skutečně dal a šlo o cokoliv. A kam půjdete žádat? Do chrámu ve svém nitru. Jednoduše požádejte v tichosti vlastních myšlenek. Bude to vyslyšeno. Vím, kdo jste. A vím, co děláte a o čem sníte. Jestliže se domníváte, že vás nikdo nevidí, pochopte, že jste jako hvězdy na půlnoční obloze. Jste tam, aby vás všichni viděli. Všechny věci vědí, kdo jste a co děláte. Zejména ti z nás, kdo jsou neviditelní. Kým skutečně jste, je důležité pouze pro vás. Nakonec můžete záviset pouze na sobě a na onom vzácném světle v sobě, zvaném Bůh Všemohoucí. Nedlužte sami sobě nic. Řiďte se svojí individualitou a milujte, čím jste, aby vaše světlo i to, kterak jste viděni jako hvězdy na nebi, zářilo velmi jasně a náramně krásně. Můj lid mne nazýval Ramta, ten osvícený. A proto jsem si to jméno ponechal až do téhle hodiny. Osvícený? Byl jsem jedinou bytostí, která sedávala na náhorní plošině
zatímco ostatní se zaneprázdňovali všemi těmi věcmi, které ve svých dnech dělali. A přece jsem v oné divočině, odloučen od každodenního života, nalezl neznámého Boha. Mí drazí bratři, svět nenaleznete na tržišti. Jistě, na tržišti to žije. Avšak vyšší život se musí hledat mimo trh, u paty ctihodného stromu nebo na vrcholku zasněžené hory, kde vane chladný, čistý a ostrý vítr, nebo v otevřené pláni pouště, nebo v nekonečnosti moře. Na této planině je toho mnohem více, nežli si kdy většina z vás dovolila vidět. Skutečný život a jeho zkoumání máte teprve před sebou. Zatím jste žili pouze v omezujícím vědomí své společnosti, plném soudů, malicherných ideálů a zápolení s iluzí času. Život nepoznáte doopravdy, dokud nestanete na podobných místech v klidu sami, jen s půlnoční oblohou, rostoucím a ubývajícím měsícem a příchodem překrásného svítání. A skrze všechno to poznání a sny, které k vám přijdou, hle, i vy se stanete tím osvíceným. Neboť se změní vaše priority. Přijme vás vědomí pouště, drazí bratři. Přijímá vás a očekává, že se stanete bezčasými jako ono. Právě za takových okolností rostete, abyste se stali tímto Bohem a byli pevni po všechny dny svého života. Neznámý Bůh je ticho. Veliké ticho. A přece k vám hovoří, pokud mu to dovolíte. Otevřete se a staňte se součástí tohoto světadílu. Cestujte do všech jeho oblastí. Buďte jejich součástí. Odložte své hedvábí a klenoty a zujte si boty. Oblečte se do jednoduchosti nezávisící na módě a vyjděte a zakoušejte Boha v tomto svém nebi, které jste stvořili. Vyzývám vás k tomu. Nezažijete skutečný život ani nedojdete k porozumění tohoto Boha, jímž jste, dokud jste na těchto místech nebyli a nebyli součástí jejich trvalého a věčného vědomí. Z plnosti své bytosti, z Otce, který ve mně plane, toužím potom, abyste poznali, kterak jste cenní a spatřili rozsah, v jakém jsme milováni a potřebováni. Kdykoliv se domníváte, že nemáte nikoho, komu záleží na tom, zda žijete či umíráte, vězte, že mně na vás záleží. A kdykoliv se drahocennost vaší bytosti počíná otřásat a pociťujete, že potřebujete společníka, volejte mne a já tam budu. Budu s vámi všemi po všechny dny vašich zbývajících životů na této planině, zatímco budou vaše drahocenné duše plné lásky, naděje a radosti rozkvétat v překrásné květy moudrosti, soucítění a lásky, jež objímá veškerý život, viditelný i neviditelný. Během emocionální bouře, která toto rozkvétání provází, přijdou chvíle, kdy si budete přát, abyste nikdy jméno Ramta neslyšeli. Ovšem daleko, v skutku daleko více, bude chvil, kdy uzříte Boha, uvědomíte si jej a poznáte jej v sobě. Hle, každým
představitelným způsobem jsem k vám hovořil znovu a znovu a znovu. O té nejvyšší pravdě, kterou se kdy můžete dozvědět. Jste Bůh. A vy si to již začínáte uvědomovat, že to v skutku je pravda. Abyste to však věděli pevně, milovaní mistři, musí se to postupně odvíjet okamžik za okamžikem vašeho života, jinak to nejde. Toužím, abyste věděli toto. Jednoho úžasného jitra, chvilku před svítáním, když budete ležet v posteli a ticho bude tak tiché, že to bude slyšet, se probudíte ze snu, který není snem. Otevřete oči do temna místnosti, vstanete ze svého slamníku a dojdete k oknu, v němž jediném je vidět světlo. Vyhlédnete oknem ven, na parapetu budou ležet kapičky rosy a pohlédnete do tmavošedého rána na oblohu, která slibuje příchod velkého a krásného světla. A jak tak budete pozorovat nádheru všech těch třpitivých malých diamantů, zářících na sametovém pozadí věčnosti, spatříte, že měsíc se zvětšoval a zmenšoval, avšak nyní tiše stojí nad obzorem a očekává světlo, které je větší než on. Sedíte sami, rozechvělí nepopsatelným pocitem a díváte se do ticha probouzejícího se života. Zakrátko zaslechnete třepot křídel ptáka, který stejně jako vy právě vstal ze své postýlky a chystá se pozdravit ráno. A jak nasloucháte jeho sladké a něžné písni, radování a naděje, obrátíte pohled na východ ke vzdálenému horizontu. Vidíte tam osamělé, purpurově zbarvené hory, jako strážce života tyčící se tiše a mocně. Obrysy podtrhované bledě růžovým světlem. Oblaka tiše plující po nebi mají zlatavé okraje, příslib rozbřesku. Jste sjednoceni s krásou a prostotou bytí. Neslyšíte nic kromě úderu vlastního srdce, tlukoucího v očekávání velké události, jež se na obzoru zakrátko zjeví ve slavné záři. Opona noci se ponenáhlu ztrácí v ranním světle. Vidíte hvězdy, kterak stále více blednou, luna se vzdává svého kouzla a podvoluje se vstupujícímu svítání. Jste uchváceni nádherou a nadšením okamžiku a v tom přichází uvědomění. Bez opakování tohoto jitra by všechny vaše strachy, starosti, sny i iluze nebyly ničím. V tomto okamžiku se objevuje velebnost ohnivého klenotu, stoupajícího zpoza pozlacené hory. Svými zlatými paprsky protrhává mlžné údolí zářícími kužely naděje. A jak velký ráz stoupá stále výše a výše, obloha začíná planout barvami modré, levandulové, růžové, oranžové a rudé. A ptáci zesilují zpěv a dávají se do poletování, zatímco se celý svět probouzí do příslibu překrásného vanutí rána. A jak hledíte na tu velkolepou podívanou, která zná všechny okamžiky času a celou vaši bytost uchvacuje úžas,
Náhle se vznášíte s uvědoměním, že životem Ra jste v skutku vy. To vy jste mocným a tichým strážcem života, týčícím se na vzdáleném obzoru. To vy jste barvami probouzejícího se jitra, pohybem větví v keřích, kapkami rosy na okenním parapetu a sladkou a něžnou písní radosti ranního ptáka. A následujícího jitra budete viděni jako hle Bůh, kterým já jsem. A budete uchváceni majestátností a nádherou toho všeho, neboť nyní jste jedno se světlem a mocí a trvalostí této moci, která promlouvá beze slov. Dozvědět se pravdu je jedna věc. Stát se pravdou je něco jiného. Avšak, až to budete nejméně čekat, náhle se povznesete a budete hledět na nesmírnou nádheru nebe a vědění této pravdy se jednoho úžasného jitra stane skutečností skrze mír bytí. Všechna slova, celý ten zmatek, hněv, všechno to odmítání sebe, ony složitosti v chápání Boha, hledání, knihy i učitele, to vše skončí v jediném, hlubokém uvědomění, jež je beze slov. Vaše jitro přichází stejně, jako přišlo to mé. Ramtha. Dnes už není možné pokračovat ve formách vládců nebo něčeho podobného. Dnes už víme, že jsme každý svrchovanou božskou bytostí a jediná možná realita, kterou chceme společně tvořit, je ta, kde jsme v tom všichni společně. Že spolupracujeme a spolu vytváříme veškeré dění. To není možné v oddělenosti. To je možné pouze v soudržnosti a sounáležitosti. Tvořit s přihlédnutím a ohledem na druhé a tím otevřít dveře toho skutečného světa, který jsme si pro sebe vytvořili. Vím to, že jsme ho společně tvořili. Já si vzpomněl. A vy? Spolutvoření začíná na stránkách e-koruna.com anebo jenom napište e-mail na ekoruna@email.cz a já vám pošlu pozvánku ke kulatému stolu, kde se poznáme a konečně začneme tvořit společně. Děkuji za to, že jste v hluboké lásce se s vámi loučí Jirka Saputa.